Tady čus lidi, tady Honza a Richie a vítám vás u nového videa. Dneska máme zase spontánní takový video. Dostali jsme nápad, že venku zase hezky, nebo to nebyl náš nápad, venku je hezky. Dneska je venku strašně hezky, takže jsme se zase rozhodli vás někam vzít sebou, natočit takový vlog z našeho cestování, skákání a tak. Takže budeme dneska dolů do Hříměžic, skákat z velký vejšky do vody, prostě gainery, backflipy a tak. A potom půjdeme do Hopareny, nebo dřív. Prostě jednoduše jdeme nejdřív do Hopareny, pak jdeme plavat, jdeme nabrat mařoset, nic netušit, takže uvidíme jeho reakci, dáme mu nějaký věci, plavky, ručníky, boty, ponožky, kraťasy, tepáky. Uvidíme jeho reakci, jedem. To bylo strašně rychle. Tady máš balíček pro dnešní den. Jsem do Hříměžic, jo. Čekáme. To víš, kdo rozdíl, kde ho ten děl. Ještě jedem jen díkám. To musí poznat. Z toho. Poláci krem? Je dobrý. Jsem do Hopareny ještě. Yes. Pak kafe napijem. No dobrý, to je asi tak všechno, myslím, že na to přišel. Takže můžeme jet. Let's go. Takže jak jsem byl natěšený na to, že jdem do těch Hříměžic, tak jsem zapomněl kraťasy, takže dneska budu skákat v plavkách, no, takže... Počkej. Kdo jiný skákal v Hopareně? Dneska tady nikdo není, tady jsme pořádně. Tak jo kluci, mám tady challenge, takový bullshit, co jsme tady dělali nedávno. Odsud z té trampolíny, wall spin nahoru. Já nevím wall spin, tak to je strašně hnusný. A jde to, tak. Tak chceš. Jdeš mi. Nechci. Kámo, to je s***ký věc. Furt ne. Tady má ten blospin až tady. A musíš jít tam na dáhodu. Zvládne to, vejď Matias? Zvládne. Já to dělám kvůli tomu videu, že jsme nejde, prasata! Víš, že to parány. Tak jo lidi, teďka jsme se tady trošku zaskákali. A teď už potřebujeme jenom pořádnou sprchu. Swag. Swag, swag. Hej kluci. No, pojďte si koupit Ariel, aby jsme měli lepší Ariel. Richie, nejsi mrzutý? Hele. Počkej. Stejně jsi pro mě hrdina. A neurážej se pořád. Co je? Co kdo tohle? Má být buď tady, nebo tady? Ne tady. Tak jsme tady, lom Hříměždice, celá posádka, tamhle budeme skákat. Tak budu skákat teda tamhle, na tý trojce. Je to taky to skočí mořas. 10 metrů, jdem na to. We'll be right back.
the rest of us are splitting hairs. It's a good world. Good world gone bad. Pořád challenge. Zkusíme to. Petlíky. Tady jakhle? Tady od cvíky. Tady chce jít takhle obejít. Ve stojíce. Kdo dopadnete? Tak jde. A gainer ze stojky? Jo. Ne, stačí skočit z té stojky šipku do vody nějak, nebo cokoliv. Skočit. Jí to? Jo. Pojď. A tak pojď. Na co čekáš? Pojď. On si to zkracuje. Pojď. Cílová rovinka. Zaber. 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 Pojď. Šipku. Nikdo chce ještě šipku. Nikdo tam ani nechce do té vody. Už skrnu, ale už já to suchej. Ještě je ručník, kámo. Kálo, tak to musím taky dát teď. Pojď. Nezastavuj. Tady si prdne jako, když to je. Já si prdnu. Pokávej! Kupujte si Primu v trička. Dokážu vás zachránit. Můžete se v nich převlíkat, protože jsou prodloužený. To pán je kreter, já tam plátek. Já jsem si, že bude co já, pak je plátek a říkám, Tak jo lidi, to je úplný závěr videa z tohohle dnešního vlogu, doufám, že se vám to líbilo. Pokud chcete víc takovejhlech zažitkových videí, házejte tam lajky, mějte se hezky. Dělejte, komentujte, lajkujte, odbírejte a loučí se s váma tým Primu! Ten nejsilnější tým na českém internetu.